A teď, mluv, dělej. Ahoj lidi, dneska s mojí sestrou budeme hrát tu Roblox. Budeme natáčet. Já se to vyjoinu. Dělej. Jo, Já se k tobě joinu. jo. Můžeš to jít zatím nachystat. Takže lidi, jdu tam dát jen pro 2. Ne. Jo, pro 2. Toto dej. Jo, pro 2. Ještě to ne. Co děláš, ty Nikodové? No dělej. Pojď. Už k nám nikdo nemůže jít. Jak tam prostě chtěl jít přes... Hej, Veru. Koukej na tu holku. Hej, ten kluk s námi chce jít. Teprve přežil jen jeden den. No. Ale chudák. Veru! Ty nehraješ ještě. No. Ne. Ale jak to, že ho nemůžeme zabít a on nás, jo? Jo, to neplatí. Byl si 7. No ale teda. 66. Jo. Hej lidi, tohle je mega dobrá hra skoro. Ne. Toto. Co budeme padne? Co mi padne? Já mám mega skisky. Nečekaj. Budu mám mega skisky. Hej, tvoj. Prosím. Ty máš dobrý skisky, ale ta pumpa je mega dobrá. Ne! Hej, já což nezabiju skoro na jednu ránu. Veru, ale ty to máš lepší než já. Hej. Hej, pozor. Dál to zabil. Ne, Veru, zabil. Jo. No, tak, Pojď do toho domu. no, tak, Necháme ho. ne, no tak to jsem zmrtvý. Víš? To už bys nebyl dávno mrtvý. Ne, už má pistol. Si mám vzít Veru. Toto. Jasně. Se tady to toť. Lepší než tamto. Hej, ale ty to máš o hodně lepší než já. Hej, ale víš co, to jsem měl předtím a já, jo. More, než mi na pokoji, zabiju tě. Veru. Ty kde ta raketa? Raketu. On se blíží k našité bejstonem. A nebude se vidět jen po mně. Elka.
Veru, já mám o hodně lepší zbraň než ty. Do něj. Počkej. Jo. Veru, my budeme bohatí. Jo, Veru, budeme bohatí. Zase se to ztratila. No konečně, jo. Jo. Jsem na něj čekal, jo. Do mě zabíjí. Do mě zabíjí. Jedno video jsem udělala s tebou, ale to nebylo ve strategii. Zvaže? Maso. Čemu mám dát? Do toho tam, to jsou ty balíky s prašlama. Ne, to je mega boss. A to je boss Veru. Počkej, tady. Já taky. Co mi padne? Ne. Co ti padlo? Blaster. Vrno, koukni, co mi padne. Furt a to. I proč mám furt takový... 6, 5, No. Tak. Oh no. Oh no, oni se zasínají. Ale Veru, tady jde boss. Já ho zabiju. Já tě budu pomoct. Nech. Živej. No. Do prtíka mě. Jo, to je dopravdický boss. Dělej. Ne. Oh. Všechno je poho. Veru, vem se ozevení. To není ozevení. Veru, koukej, co mám. Co to je? Hej, kdo nám bude pomáhat? Jo, dej to tady. Tady? Ne, dej, já vím kam. Já Tak? to nemám. Jsi to nedostala, já jsem si to vzal. Tady. Ne, zase. Jo. Koukej, jak nám to pomáhá. Ten byl se musel tady. Já jsem mu ceril do hlavy. Pum. Veru. Okay. Bomba.
jsem udělal vaka. Veru, nesu bombu. Nesu bombu. What the? Veru, koukej, jak to máme na sobě, pro boha. Kolik máš peněz? A zase máze, my to máme teď spust? Ne. Veru! Jonáši! Zabij! Jo. Au! Jak je volal? Jak je furt volal? Ne! Vlci! Jak to, že tady jsou vlci? Závěru! Jak to, že tady jsou vlci? Veru! Tady jsou vlci! Jaký věci parády? Jsem zabil vlka. Jaký věci? Oni tady před chvílou byli. Jsem musel zavít. Super maso. Jo, já se vím. Nevernu. Kill. Prosím, něco dobrýho. Pro mě taky něco dobrýho. Něco dobrýho. Já mám snajperku. Já mám snajperku. No. Co máš? Vzal se tu pumpu a já mám snajperku. Ne, to nechci. Já mám snajperku. Radši skočím do hlavy než to. Prostě snajperku? Jo. Tak na. Já mám snajperku. To nechci. To je snajperka. Ale jdi. Veru se po ravce na velký boj, hodně velký. Ale ta snajperka dává všechny na jednu ránu. Vogo. Hej, to hoří. Veru. Hej, Veru, to hoří. Co jsem tam bylo? Hej, Veru, to... Já si postarám bombu. Jsem bombu. Jo, zabil jsem ho. Za necelou minutu přijde vám. Hybra, mám mega životy. Málo. Kolik mám život, Veru? Co to mám dostat na hozu? Jo. Veru? Já se starám o prachy. Super. My máme ohnivý z prachu. Se vezmu. Veru, no! Já mu díky. Tak já ti vymažu. Víš co, ne?
čas. Ej, jo, hej. Ej, jo, vybereme mě rychle jak prase. Jondo. Jondo ten boss tady ten. Jdeme. Co? Ne, bomba! Ježiš. Já jsem ti říkal, že tady jsou zase. Ne, ty to mě... Hej, ty si se mnou tak zahráváš, ne? Poslední 2 vlaky. Jo! Zkus do hlavy, more. Zebněte, vlci. Zebněte. Tady je ten moc. Ty zombie jsou... Ty zombíky nesnáším. Tam se přidává více, jo. Právě, more. More! Tam nám pomáhají tureto. Je prostě není ta tureta, more. Já jdu na něj střílet. Ne. Jondo, pojď nahoru střílet. Se mnou, pojď, Jondo. Jodu, já musím tam otuksírat. Víš proč? Protože já mám tu snajperku, že jo? Neběž sem za mnou, honem. Běž. Jo, ten červený měsíc se nedal odolat, že jo? Já ho nevidím. Ej, 26, 25, 24. Já se bojím. Zatím si... Co děláš? No! Veru! Ale... Ej! Veru! Mě to bloklo! Taky. Hej, co to udělal? Mě to bloklo! Mě to bloklo! Znovu se musíme, že jo? Jako... Hej, pojď tady. Veru, pojď. A to je konec videa a potom budeme natáčet, jak se děláme s avatary z Stranger Things.